Je tady další pokus o překonání scénáře 6 a jeho cíl je postavit úkryt, střechu, palisádu a zbraně alespoň na úroveň 1, což je tohle, všechno na jedničku. Ale ještě vyrobte 9 náhodných vybavení, které si doberete na začátku hry. To už tady mám, to jsou ty bez těch šipek takhle po stranách, to jsou tyhle ty, tohle všechno musím vyrobit. To teda opravdu nevím, jak zvládnu. No a potom, co se tady ještě děje? Tady se děje špatná úroda, když je tohle knížka, tak získám polovinu surovin z toho, co tam ve fázi produkce. Potom, když objevím dílek s totemem, tak je to neúrodná půda. Nemůžu tam nic dělat, můžu to maximálně zúrodnit. A potom tady v těch dnech se mi narodí dítě, který potřebuje jíst jedno jídlo a když ho nemá, tak jsem prohrál rovnou. No, to je asi všechno. Tady ještě můžu vyrobit plot, to mi dá 1 palisádu, nebo můžu vyrobit zahrádku, to mi dá 4 jídla, jenže na to, abych ji vyrobil, musím zaplatit 2 jídla, takže vlastně mi to dá 2 jídla. Do začátku mám Bibli, to znamená, když budu tady dělat uspořádání tábora, myslím se to jmenuje, což nikdy nedělám, tak mi to dá 3 odhodlání a 1 léčení. A dýmka mi dá 2 odhodlání. Vzal jsem si kuchaře, tentokrát jsem dělal změnu, protože on umí vyrábět jídlo, takže třeba se to bude hodit. Umí tady udělat babičin recept, to mi dá, odhodím 2 odhodlání, uzdravím 2 srdíčka, dostanu 1 jídlo. Nebo bystrý zrak, za 2 odhodlání můžu přehodit šedou kosku, polívka z hřebíků, za 3 odhodlání 1 jídlo a kořalka, za 3 odhodlání změním, odhodím jeden dešťový mrak nebo změním sněhovej na dešťový. Pak ještě tady může vyrobit ohniště. To ve fázi noci mi to dá jídlo proměním na 2 srdíčka. No, tak to asi nevyužiju. A tady ty, co můžu vyrobit, ty náhodný, to je pytel. Během úspěšné akce sběru získáš navíc 1 surovinu, kterou sbíráš. Může být použit pouze pro jedno kolo jednu akci za kolo. To by se mi hodilo, na to potřebuji kůži. Potom tady máme, na to potřebuji jenom kůži, jo. Ani žádný nástroj, nic. No ale stejně kolik kůži, budu muset asi zabít nějaký zvíře. No, jdeme dál. Jáma. Ve fázi produkci hodím červenou kostkou, touhletou. A pokud padne srdíčko, tak dostanu 2 jídla. To je dobrý. Ohrada. Pomocí černého žetonu zakryj jídlo na libovolném dílku sousedícím s táborem a polož tam +1 na dílek, kde stojí tábor. To znamená, že mi to bude tábor vydělávat o 1 jídlo navíc. Obranej val, 2 palisády, zkratka, tu známe, polož zkratku na libovolný sousedící dílek s táborem a produkce odtamtud vysosne 1 surovinu. Tenata. Proč se to nejmenuje pro vás? +1 jídlo na táboru. A tady ještě výjimka. Někde jsem to tady čet, že tady. Zvláštní pravidla jsou ty děti a sklizeň. Na dílku, kde máte tábor, může být víc žetonů +1 jídlo. To je výjimka, jinak může být vždycky jenom jednoho druhu. Potom vor přidává sbírací nebo proskoumávací figurku. Prak +2 zbraně, oštěp +3 zbraně. To nemůžu v životě vyrobit tohleto, to bych se musel zbláznit, to nevím teda, jak mám tohleto udělat. 12 kol, to by ještě šlo, ale ty děti, nevím, tam budou žrát jak zjednaný. Tak jdu na to. Takže jdu na morálku. Jsem na nule, takže jsem na jedničce. Dostanu 1 žeton odhodlání.
produkce dostanu dřevo, jídlo. Akce. Teď se chci vidět teda. Takže, co já budu dělat? Samozřejmě budu prozkoumávat. Já už tady mám... Já nevím, kde tohle to vůbec dohrát v jednom hráči. Tenhle ten... To přijde nějaký jako... Trošku mírně... Přehnaný. Takže já jdu na průzkum. Pátek jde se psem na průzkum. Teď je ještě otázka, jestli má chodit na průzkum na jistotu, jak jsem vždycky chodil. Ale ono to... Asi tady budu muset začít trošku riskovat, ale zase na druhou stranu, tady je hodně plus jídel. To s tím jídlem nemuselo být tak špatný, tam jsou ale nějaký zvířata, deště. To není jenom o tom jídle, a tady ještě minus 3 jídla, jenomže... A minus... Co to má být? To mi jako samo užírá ještě jídlo. Dobrý. Takže dítě mi bude užírat jídlo a ještě protože jsem tady, tak minus 1, minus 2, minus 2, minus 3 jídla za každý kolo. Jen tak. No tak to nevím teda. Tak já to zkusím trošku zariskovat. Tady pátek půjde se psem, protože pes sám nemůže nic dělat. Já půjdu sem. A že bych šel ještě sem, když je to tady teďka ještě hodný a můžu se tady zmrzačit. No, tu lopatu budu rozumně potřebovat taky vyrobit. Tady na tu potřebu. Asi půjdu prohledávat taky. Co mi sem nevejde, ale nevadí, to vyřeším pak. Takže takhle. Takže pátek jde prozkoumávat úplně bez problémů. Bych taky mohl jít takhle zpátkem. Ne, se psem, pátka tam nechat samotného, on by když tak dostal zranění a nedostal bych to zranění já. No to když tak příště, nevím jestli vůbec to takhle chci. Já radši to nechám takhle, nebo vymyslím ještě nějakou blbost. Tak co tady máme? Máme tady kopce, je tam dřevo, zvíře, dva objevy a je tam totem. To se mi nelíbí, ten totem. No, vyřešíme to. Je tam zvíře. To budu moct kuchnout, až budu mít nějaký zbraně. Jestli budu mít dva objevy. Tak co pak tady máme? Máme tady jed. Kdybych měl hrnec, přidá mi to dvě zbraně a mačeta přidá mi jedny zbraně. Ale teďka ještě nevím. Počkat, tohle je tábor. Ne. Tohle je tábor, tohle je, že mám v kapse. Se podívám na tu mačetu, až potom se na ní podívám. No a protože tohle to je totem, to znamená, že je to pustina, takže to vůbec jsem neobjevil tohle, tam je to pusto, musel bych to zvorat. Tak, pátek se vrací se psem. A teďka já si musím hodit, takže já budu řešit sebe třeba tady nahoře, to je úplně jedno teďka. A musím hodit kostkama na průzkum. Hlavně, ať je tam úspěch. Úspěch tam je, to se mi splnilo, ale dostal jsem zranění. A je tam ještě dobrodružství, bažina, tak to mi asi nic dobrýho nedá. Oblast, kterou zkoumáš, je velmi těžko přístupná. Polož minus člověka na dílek, který zkoumáš, pokud průzkum nebyl úspěšný. Jo, počkat, to je další věta. Pokud průzkum nebyl úspěšný, pak polož minus jedna na pole, které jsi chtěl prozkoumat. No, tak to nemusí takhle rozepisovat. Prostě tam, kde jsem zkoumal, tam polož minus jedna. A je to... Bažina, to se, co se zahazuje, nemám tady místo na zahazování. Jak bude víc, tak
Takže dám tam minus jedna. Kde mám minus jedna člověka? Naštěstí jsem si to tady připravil, jsem čekal, že to bude zlý. A máme tam trávu. Je tam zase zvíře a jídlo. Ale tři objevy. Takže tam se stěhovat nebudu. Takže nejdřív označím si, že můžu vyrábět travnatý věci. A hele, tady je vlastně pro vás. A tady je tenata. Nic. Ještě něco travnatýho. Lék. Tráva, tráva. Nepotřebuje už nic. Tak potom tam bylo zvíře. A tři objevy. Tak se mi to líbí. Tak máme tady. To takhle trošku natočím. Takže je tam nález, vyvrácený strom a koza. A máme kůži bez boje. Ha. Tak to je super. Takže já můžu jít domů. Sice mě to trošku zranilo, ale dobrý. A teďka tady, to bude to samý. Hlavně, ať je tam úspěch. Kolikže je tam úspěchů na zelený kostce? Jo, 5. To musí padnout, to bych musel mít ohromnou smůlu, abych to neprozkoumal. Dobrý. Ale zase je tady tohleto, takže zase toto. Dobrodružství nějaký. Ztracen v houšti. Nevracíš se na noc do tábora. Následujícího dne se vrátíš s něčím užitečným. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor na začátku příštího kola před fází události dober objev. Tak já si to dám sem, abych věděl, že jsem mimo tábor. Což je pro mě docela dobrý, protože nedostanu zranění a nebudu muset jíst. Myslím, že nebudu muset jíst. Se radši ještě potom podívám. Takže objevil jsem zase něco. Hodně těch objevů, ale není tam jídlo a to, co bych potřeboval. Jídlo a dřevo dohromady. Takže zase je tam zvíře, jídlo, tři objevy a je to typ řeka. Já na to ohniště stavět nebudu. To by mi žralo jídlo. Takže já to takhle překreju, že se mi to sem nevejde. Takže zase zvíře. Tři objevy. Tak, co pak tam máme? Takže jsou to velký listy, niče jeden dešťový mrak, nález a svíčky. Všechno se hodí. Takže ohromná hromada věcí za první kolo. To je dobrý, akorát já se budu muset asi někam přesunout. No necháme to na potom. Takže jdu na počasí, tohle všechno si dám k sobě. Mohl bych tady něco proměnit, než budu pokračovat. Na počasí se nic neděje. Takže nález. Vyměním si to za nález. To není nález, teda poklad. No, tady. Poklad. Máme to tady. Sekera. No vlastně nález to bylo, ale tady to jsou karty pokladu. Takže sekera. Tvou pozornost přitáhl odlesk světla na kusu kovu. Polož plus jedna dřevo na dílek, kde máte tábor. Od této chvíle získáváte ve fázi produkce každého kola plus jedna dřevo. Dokonce i když na tomto dílku žádné dřevo není. To je sice super, ale tohle je tábor, to není ukryt. Takže tam, kde mám tábor, takže tam dám plus jedna, jenže já jsem chtěl jít někam dál. Co když někam jinam dál nepůjdu vlastně? Proč já jsem chtěl jít? Tady mám všechno, co potřebuji. Teďka je to tady dobrý. Dvě dřeva a jedno jídlo. Že tady, kdybych byl třeba tady, tak tady můžu líp prozkoumávat. No to stejně s tím teďka už nic neudělám. Co jsem chtěl vzít kostky. Takže to byly akce, že jo, všichni jsou doma, tak, nebo akce, to byl nález, což to
vždycky taková malá akce. A tady ještě jeden, takže ještě jeden nález vyřešíme. Musím prozkoumat všechno, co jsem to přinesl domů. A to není stará mapa. Najdeš mapu ukazující cestu k pirátské skříši plné rumu. Každý hráč získá odhodlání. Jsem čekal něco lepšího teda. Odhodlání. Je pátek taky hráč asi, jo, když může získávat odhodlání. Tak. Co tady máme ještě? Koza. No to nemám, hrnec, potřebuji hrnec. Strom si nebudu ještě měnit, listy jaky nechám, svíčky si nechám nahoře, ty asi budu potřebovat teďka. Stará mačeta, podívám se zase do návodu. Tohle nikdy nevím, jestli je to navždy nebo jenom. A myslím, že je to navždy. Takže když se tady podíváme, stará mačeta zvýší úrovně zbraní o 1. Takže mačetu. Je to logický, když jsem našel mačetu, tak teďka se s ní můžu pořád ohánět a nejenom někdy. Takže tohle už mám splněný. Teď už jenom tady ty 3 a tady těch 9 a vyhrál jsem. Takže. Tady už nemám co řešit. Hrnec bych potřeboval. To je další, to je nepovinný, to nemusím vyrábět, ale sakra potřeboval bych to. 2 zbraně, pak bych mohl jít někoho zabíjet, ale já vlastně nepotřebuji někoho zabíjet. Takže asi to nepotřebuji, dobře. Takže já jdu na noc, tady v noci máme toto. Že já bydlím někde mimo. Jo, já jdu vlastně, já... To, co jsem tady objevil, ty 3 objevy, tak to bych ještě nesměl použít. Protože já ještě nejsem doma, takže, ale to ničemu teďka nevadí. Takže jsem mimo tábor. Takže se na mě nevstavuje počasí, úkryt, nic. Takže to mě zachránilo od zranění. A můžu jít na další kolo. A až teď bych si vzal ty věci a všechno si proměnil tak, jak jsem to už proměnil. Takže nic se neděje. A před fází události doberu jeden objev. To je právě teď. Před fází události. A jsou to trnité keře. To se mi líbí, protože tím mám splněný tohle. Nemám to tady nahoru už někde. Nemám. Takže tohle to už potom splním. Tady na to potřebuju 2 dřeva nebo 1 kůži. Tady na to taky. To by šlo, ale tohle bude horší. Takže událost. A ještě ty události, to bude ještě horší. Chronická únava. Všichni se cítíte zlé, máte horečku a jste oslabení. Otazník zelený. V tomto kole musí během fáze noci sníst každý hráč o 1 jídlo víc. Super. Nebo utrží zranění. Polož plus 1 na pole noci jako připomínku. Plus 1 na pole noci. Dřevo jíst nebudu. Radši jídlo. Tak. A když to půjde pryč, ne, když to chci zničit, tak 2 lidi musím použít. A získám jenom odhodlání. A když to jde pryč, tak každý hráč utrží zranění. Tady mám ještě bedny s jídlem. Jeden člověk může vydělat 1 jídlo. By se zrovna hodilo asi. A mně se ještě v noci zkazilo jídlo. Normálně bych ho snět, ale takhle se zkazilo, jak je to 1. A nebo 2 lidi, to mi dá 2 jídla. 1 neskazitelný. Takže morálka. Dostanu 2 žetony odhodlání. Produkce, dostanu 2 dřeva a 1 jídlo. A akce, tak. Chci tady vyrobit jídlo, docela bych chtěl.
To je jedna věc. Druhá věc je, že bych chtěl postavit, asi tam postavím ten tábor. Protože kdybych ho tady nepostavil, tak bych pak musel až někde tady, a to až příští kolo, takže já ho radši postavím teď. Takže, no jo, ale kdo to bude stavět? Použiju svíčky, proměním je, což jsem mohl proměnit předtím, ale to je jedno. Bych měl akorát menší žeton. Tak, takže já, třeba já, a musím na to svíčky a postavím tady tohle, což stojí dvě dřeva, ještě dvě dřeva. Tak. Pak jsem tady ještě já a pátek, já samotný. Takže já bych mohl jít pro jedno jídlo. Když nemám v noci jídlo, tak mi to dá dvě zranění. Jo, to je blbý. Ale zase dvě zranění, to ještě tak strašně úplně hrozný není a tamhle už to bude taky hrozný. Takže jo, je to hrozný. Na druhou stranu, já když tady teďka vyplejtvám člověka, tak dostanu jedno jídlo. Vyměním to za ty dvě zranění. Ale kdybych si ty dvě zranění nechal dát a příští kolo udělal tuhle, použil Bibli, tak mi to dá tři odhodlání a vyléčí jedno. Takže no, a je to jako asi podle mě možná dobrý, sice bych měl furt minus jedna, takže nevím. No. Já potřebuju prozkoumávat, co já potřebuju. Já potřebuju stavět. Tamhle stejně to, to mě nezajímá. Tohle to potřebuju stavět. Já tady mám kozu, to můžu zabít, hrnec nemám. Trní týkeře použiju, listy použiju. Strom to mám místo dřeva, kdyby mi chybělo. Bych mohl tady začít vyrábět. Vyrábění je ale těžší. To má jenom 4 úspěchy. Takže já bych... Co kdybych zabil tu kozu a vyrobil pytel? To bych získal navíc jednu surovinu. To by bylo dobrý. Zabiju kozu. Jde, skovává se tady pod trnitejma keřema. Zabiju ji, protože mám zbraň. A dostanu jídlo a kůži. Takže jídlo, kůže. Tím jsem vyřešil můj problém s jídlem. Potřebuji o jedno navíc, to mám. Navíc mám kůži. A nestálo mě to ani akci, to se dělá mimo. Takže já můžu vyrobit pytel. A teď je problém, když já to budu chtít na jistotu, tak musím jít zpátkem. A pes tady bude zbytečně. No jenže já bych mohl jít maximálně prozkoumávat. A k čemu mi to bude, že budu prozkoumávat? To mi bude na prd. Já tam stejně budu muset házet, protože je to daleko. Tohle teda nechci. To je mi k ničemu. Takže tohle mám vyřešit. Takže já budu jedině vyrábět. A teďka buď můžu se pokusit s každým zvlášť a pes bude na ocet. Skválně. Kdybych zkusil s každým zvlášť, jestli vůbec tady něco takového je. Takže rozhodně pytel a to potřebuji kůži. A potom bych mohl ještě něco vyrobit. To potřebuje pro vás. Tu lopatu nemám. Já nemám lopatu. Lopatu potřebuju zkratku. Ta by se taky hodila, abych bral vodinut jídlo. A ta potřebuje ale... Ta potřebuje mapu? Nebo to nepotřebuje? Tohle je to, co potřebuju, ne? To je mapa tady, tu nemám.
A já jsem si nevoznačil řeky, které můžu vyrábět. To je asi všechno. No, takže já potřebuji mapu, abych mohl mít tohle. Sakra. Ale to bych aspoň mohl. Takže tohle. Zkusíme toto. A ještě tady na to potřebuji ten pro vás. Tenata, já jsem si myslel, že je to tohle, ale tenata je... To nemá obrázek, to je asi na druhé straně až. Tohle jenom, co to potřebuje a potřebuje to pro vás. Ten stejně nemám. Takže ten bych když tak mohl taky vyrábět, ale to je na stejno s tou mapou, takže to je úplně jedno, ale já bych chtěl něco, co nepotřebuje tohle nůž, ježišmarja. A nůž je kde? Teď já teď žádný nůž nemám. Jak to mám vyrobit? Tady je nůž, aha. Taky nevidím už. Ne, tak já musím vyrobit snad skoro všechno, to je strašný. Nějaký divně těžký se mi to zdá. Tohle by šlo. Dřevo mám jedno. A vyrobit prak. To mi dá zbraně, no. No na lov to s tím můžu počkat, když tak. Něco, co mi vyrábí ty jídla. Takže dáme tohleto. No, to je jedno, ne, nebo tamto. Takže každý půjde zvlášť a nikdo nic nevyrobí a ještě to zraní. Takhle to dopadne. Pes bude teda doma, no. Ten sám nemůže prozkoumávat ani lovit. Musí mít někoho k sobě. Takže má volno. Takže já to jdu províst. Tohle to je teda jistota. Dvě dřeva, svíčky schořely a já jdu domů. Ale vyrobil jsem ukryt. No a teď to začne. Takže začneme pátkem. Pátek jde vyrábět. Úspěch. Sice ho to přetáhlo. Takže ho to zranilo. Ale vyrobil to. Takže pátek vyrobil mapu. A teďka já. Ne, já to nevyrobil. Taky mě to přetáhlo. A dostal jsem dvě odhodlání. Počkat. Dostal jsem dvě odhodlání. Přehoď šedou kostku. Sakra. Já bych potřeboval přehodit hnědou. No tak nic. Tak jenom dostanu to odhodlání. No, tak takhle to dopadlo. Zas na druhou stranu, kdybych tam šel jenom na jistotu, tak bych stejně vyrobil jenom jednu věc. Takže tohle zpátky, tohle jsem teda neutratil, když se to nepovedlo. A akce jsem skončil, takže tohle si beru. Teď se to projevilo, mám tady jednu průzkumnou figurku, která mi k ničemu není, když neprozkoumávám, ale třeba ještě někam půjdu. No, to je asi všechno. Takže potom je tady počasí. Počasí se nic neděje. A v noci musím... Tady si to ještě podíváme. Můžu přemístit tábor. Nechci, tady už jsem se zabydlal až do konce hry, bych řekl. Každý hráč musí odhodit jídlo, takže já odhodím dvě. Pokud nemám ukryt, utržím zranění, to už se mě netýká a zbytek jídla se zkazí. To je ještě nějaké upozornění. Během noci se mohou hráči léčit. Například schopností kuchaře, jedlými výhonky, pomocí vybavit. Schopností kuchaře se můžu léčit jenom v noci, jo. Co to je zase za nesmysl, když tohle se může používat kdykoliv. Takže, tohle tu používám, jde to pryč a místo jednoho jídla jim dvě. Dobrý. Další den.
dešťová kostka jde do počasí. Tak. To asi všechno zatím. Takže můžu jít na událost, což jsou chmury. Ty mám snad vždycky. Svojí budoucnost vidíte velmi černě. Odhoď dvě karty vynálezu, každý hráč odhodí odhodlání. Útěcha, když potřebuju jídlo, jasně, ještě člověka, tak získám dvě odhodlání. A nebo odhodím dvě karty vynálezu. Vynález. Už zase. Já si to snad budu muset přejmenovat v té hře. Vynález. Co je to druhý? Jak se jmenuje to druhý? Nápad a vina, výrobek, nebo tak, kdyby to pomenovali. Karty, vynález a vybavení. Takže vynález, to je nevyrobený. Takže jde to sem. Nic se neděje, když to vyhazuju. Ale když půjde tohle pryč, každý udrží zranění, to ještě jde. Asi možná. Já na to nechci rozhodně plejtvat dva lidi a tady jídlo, který ani nemám. Zatím to nebudu moc řešit. Dobře. Je tady kniha a kniha je špatná úroda. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu celkového počtu produkovaných surovin zaokrouhleno dolů. Už jsem se těšil, že budu mít hodně dřeva. A teď ještě otázka, jak se to počítá, že jo? No, zatím to řešit nebudu. A zase, tady se něco provedlo. Ale dít se to bude až tady o dvě kola dál. To by mělo být udělané nějak tak, že teď se sem, tam, kde je produkce, dá nějaký žeton nebo něco, aby se na to nedalo zapomenout. A když tady budu teďka půl hodiny řešit tady to, tak pak zapomenu, že tady už mám mít poloviční úrodu. No nic, jdu nahoru. Takže buď dvě odhodlání, nebo jedno léčení. Tady asi mě ty odhodlání se mi budou líbit. Já si vemu asi ty dvě odhodlání. Jsem ještě moc naživu. Tak, produkce. A teďka bych tady měl raz, dva, tři věci. Polovinu z toho získám. Polovina je 1,5 zaokrouhleno dolů. Je 1. Je úplně stejný, jako kdybych tam neměl to plus 1, tak bych stejně měl 1. Takže já si samozřejmě musím vzít jídlo. Vyřešeno. Tak, a teďka tady jsou akce. Takže já bych chtěl postavit určitě tu zkratku. Tady je právě blbý to, že já když tam nejdu na jistotu, tak je to blbý. Já si tady ještě prohrabu bednu, co tady mám. Trnitý keře použiju plus palisáda. Listy budu za chvíli používat. Jeden strom nebo dřevo z toho vypadne. Zatím to jde. Takže já jdu stavět. Tu zkratku bych chtěl, jak jsem říkal. Jáma by mi mohla dávat jídlo. Takže všechno. Abych potřeboval nějaký sklep tady byl, nebo sklep tady asi teďka není. To není asi základní vybavení. Vypadá, že ne. Aby se mi nekazilo jídlo, kdybych ho měl náhodou moc. No, to nemám. To je blbé. Tohle teda plot vyrábět nebudu, protože palisád už mám. Na tohle nemám lopatu. Ale já chci tu zkratku teda. A teďka je otázka, jestli na jistotu, anebo ne. Nebo to mám riskovat. Sakra. To je dilema. Co s tím? Hmm.
Jak to měl na jistotu, tak pak tamhle s tím můžu něco jen tak jako vyrábět. Asi jo, to měl, když tady jde o to jídlo. Sakra. Kdybych to měl aspoň blbě rozehraný, já myslím, že je docela dobrý zatím, tak bych to mohl risknout, že budu vyrábět 3 věci najednou. Já to zkusím nějak tak na půl. To by bylo moc o náhodě. Tady půjdu na jistotu vyrobit zkratku, mapu na to mám. A pátek, ten by mohl jít, to by byly 3, 1, 2, 3. To by nemusel házet. Něco by tam objevil, ale já stejně budu muset jít objevovat. Já potřebuji ten provaz tady na to. Takže pátek půjde aspoň na jistotu sem. Normálně by šel na jistotu za 2 sem, ale že je o políčko dál, tak potřebuje ještě jednoho. Takže sem a pořád ještě nehází. Jenže je tady otazník, takže za ten dostane zranění. Stejně. To nevadí. To je ještě dobrý snad. Takže takhle. Takže to jednodušší je tohleto. Vyrábím zkratku. A pátek objevuje něco. Já chci, aby to byla louka. Ne, louka nechci. Já už to mám. Teď to mám tady označené. Co já vlastně chci? Já už to nechci. Já jsem si to splét. Já jsem myslel, že to nemám. Hlavně, že je to tady označené. Takže já vlastně nepotřebuji nic objevovat. Kvůli hrnci, ten ale nebudu řešit. Mám jiné věci na řešení. Oheň taky nechci. Nůž. Jo, nůž chci, sakra. Tady kvůli tomu oštěpu, na to potřebuji nůž. Sakra. No takže jo, takže on jde objevovat, no. A doufám, že tam budou kopce. Je tam tráva. Takže je tam jedno dřevo, jedno zvíře, 2 objevy. Takže zvíře, 2 objevy, ty se mi líbějí. Výživné larvy. No tak to se mi teda nelíbí, protože mi to schnije. Taková škoda jídla. Ten sklep by se mi hodil. Sakra, to je škody. Vlastně mi nešlo ani nic dělat. A dostane to zranění teda. Odstraní ten žeton aspoň. Nepřekáží, no a to je všechno. Jo. Že trávu už tady mám objevenou. Tohle jde sem. Ne, nejde. Tohle jde sem. Takhle. Tak, to bylo neúspěšný. Vlastně úplně zbytečný. Protože jídlo mi úplně k ničemu není. Počkat. Déšť. A za každý déšť odhoďte jídlo a dřevo. Já nemám ještě střechu. Do prčic. To jsem měl radši vyrobit střechu. A to by se mi nepovedlo. Ale aspoň by to k něčemu bylo. Tohle je úplně na nic. Samozřejmě, kdyby tam byl jiný dílek, tak by to bylo jiný. No a stejně bych to musel udělat. No, takže bych to objevil jindy. No. Ale střecha by se mi hodila víc. Do prčic. To jsem měl udělat v obráceně. Což ale neznamená, já bych na tu střechu neměl 2 lidi, bych tam měl psa, ten to nedělá. Takže by se mi to nemuselo povíst a no to je jedno. Takže to jsou akce, takže já si to všechno vemu sem. Výživný larvy bohužel hníjou. Co to je za jídlo, který nehníje, co najdu? Ještě podívám tady, zkratku jsem postavil. Na sousedící dílek.
postavím zkratku. Takže vemu si zkratku, to je tohle, takový neviditelný žeton. A dám to třeba sem. A tam odsaď budu sosat ryby. A to je v produkci, takže automaticky, bez akce. Ještě se podívám na ty výživní larvy. Já se na ně dívám snad po každý. A kdyby náhodou to bylo jinak, abych se nemusel okrádat. Výživné larvy. Pokud nemáte vybavení nebo poklad, který umožňuje skladování jídla, tak se na konci noci zkazí. Bohužel jsem měl pravdu, bohužel už si to pamatuju dobře. A ani když se 10krát podívám do návodu, tak se to nezmění. Takže počasí. Já mám ty listy. Tady jsem někde měl velké listy. Tady je totiž... Jo, tady nevím, co je. Ona je to kostka. Sakra, tady může být ještě něco horšího. No tak mi nezbyde, než hodit dva deště. Ach jo. Takže já to udělám takhle. Použiju velký listy. Tím zruším jeden déšť. Potom použiju tady tři odhodlání. Použiju kořalku. A to je... Znič jeden dešťovej anebo sněhovej. Předělej na dešťovej. Takže to jsem vyřešil. Noc. Tady se najím. No, mohl jsem sníst klidně tyhle larvy. Ty se zkazej. A mohl jsem přesunout tábor, což nebudu dělat, takže další kolo. Čtvrtý. Událost. Tak teď začne přituhovat. Příšerné počasí. Ano, zbavil jsem se toho. Otazníku už je tam zase. Probudíte se promáčení a promrzlí. Bude to těžký den. Polož déšť na pole počasí. Můžu postavit větrolám, dřevo a člověka. Získám jedno odhodlání, anebo když to jde pryč, tak to tam položí sníh. No super. Takže nejdřív otazník. Potom položím další déšť. Nestačí tyhle dva. A jde to sem. Tohle odpadá, každý hráč utrží zranění, takže já pátek je takový nehráč. A já jsem tady neodhodil ty dvě karty vynálezů, protože teď je budu odhazovat znova. Takže ještě tady za to minulý kolo jsem měl vyhodit dvě karty vynálezů. To mělo být jednoduchý, protože to budou nějaký dvě, které nikdy nebudu potřebovat ani vyrábět. Třeba oheň a lék. Takže ty jsem jako předtím vyhodil. A už se připravuju na to, že až tohle bude pryč, morálka dolů a dvě karty vynálezů zase pryč. To bude třeba hrnec a hráz. Nebo cihly. Tři můžu ještě budu hodit. Všechno ostatní už potřebuju. No. Takže morálka, můžu se vyléčit, takže já se vyléčím, anebo dvě odhodlání zase. Zase tohle je dilema. Já si mám ještě dvě odhodlání. Produkce, konečně mám plnou produkci, takže jedno dřevo, druhý dřevo, jedno jídlo a... Jídlo, takže dvě jídla, dvě dřeva. Otázka, jestli mi to k něčemu vůbec bude. Neměl jsem to dát radši sem na to jídlo? A teď já to mám na jídlo. Dvě dřeva jsou tady, jasně. O dvě dřeva jsem se nesnažil. Ty jsem dostal normálně. Takže všechno v pořádku. Akce. Tak já jdu zase stavět. Když jak tak koukám, tady mám přece taky odhodlání, jsem si mohl radši vyléčit. Tak.
A tohle je taky vynález, ne? To jsem taky mohl zahodit. Ještě možná potom budu moct. Nevím, jestli tenhle základní se dá vyhazovat. Tyhle ty taky nemůžu vyhodit. No nic. Takže já si vyrobím rozhodně střechu. To už potřebuju. Tady v tom je to nutnost. Tamhle bude za chvíli hrozný počasí. No, bude, no. Sněžit. To už za chvíli. Další kolo hned. Ježišmarja. Potřebuju obrovskou střechu. Můžu ji vyrobit třeba hned na dvojku? To asi nemůžu. Se musím podívat. Jsem snad nikdy na to neušetřil, abych tohle vůbec plánoval. A myslím, že jo. Čekaj, kde to bude? To bude nějaká stavba, fáze událostí. Vyhodnocování akcí. To bude ještě předtím. Sběr surovin, průzkum, budování, úkryt, střecha. Ve fázi počasí vás chrání před povětrnostními podmínkami. Pro postavení střechy se na dílku ostrova, kde stojí váš tábor, již musí nacházet úkryt. To víme. No dobrý, ale... Tak tady. Úkryt, střecha a palisáda mají stejné náklady na počtu hráčů, jako je uvedeno, požadovanou cenu dřeva nebo kůžemi nejde kombinovat. Úrovně nejsou nijak omezeny. Super. To toho vím. Že nejsou omezeny. No, že můžu dál. Aha, to jsem nevěděl, ale tam se v životě stejně nikdy nedostanu. Já bych spíš potřeboval vědět, jestli najednou můžu vyrobit čtyřku. Já bych řekl, že jo. Zkusím se podívat, ještě jsem dál. Tady se to někde opakuje. Fáze noci. Uprava hry. Je to ne scénáře, takže tady to asi už nenajdu. No jelikož se tady nepíše, že můžu jenom jednu část postavit, tak asi můžu kolik chci. Je to sice trošku divný, když to dá víc práce. Budování. Asi jo. Zbraně si taky můžu zvyšovat víc, ale to je podle mě trošku něco jiného, že jo, tam, když najdu nůž, tak mám malý zbraně, když najdu pistoli, tak mám větší, je to silnější, nestojí to víc práce, když to stavba střechy podle mě stojí víc práce, ale takhle detailní to asi nebude. Takže já si proměním tady ten strom na dřevo. Zaplatím tady 4. Budu to na jistotu vyrobit. Ten pátek, ten už je skoro po smrti. Takže 2 úrovně střechy. To znamená... Za každý z nich neřeším. Pokud bude větší potopa, než mám střechu, tak teprve zahazuju jídlo a dřevo. Pokud se do toho vejdu, to bude v pohodě. No to tady dělám úplně zbytečně, nebo nedělám, ještě tam bych měl přistavět potom, no. Ale tohle potřebuju, abych vyhrál. A tamhle bych potřeboval taky jedna, ale ještě dobrý. A pátek, ten bude vyrábět, no. Ne, já bych potřeboval objevovat, ale... To je na nic, sakra. Sakra. Já budu muset jít s ním vyrábět a ono ho to zmrzačí. A když bude prozkoumávat, tak ho to 100% zmrzačí, protože je tam otazník. Ale tady má aspoň šanci, že ho to nezmrzačí. Tak můžu tam nebo tam. Tak já ho ještě nebudu úplně zabíjet. Já ho pošlu, aby vyrobil lopatu. Nějaký zvíře bych mohl kuchnout, potom ne. Lopatu potřebuju na to, abych vyrobil jámu. Ta by mi v produkci dávala jídlo. Možná. Kolik je tady šancí, že padne
to srdce, dvě. No, tak to mi nepadne, takže to, na to nemusím spěchat. Pytel, to bych musel chodit na průzkum, což nechodím. Obranej vál, jedno dřevo, by jako šlo, ale... Já mi vůbec ta palisáda tady k počasí mi k ničemu není, takže to jenom... To mě nezajímá teď. Tenata, to by se hodilo. To chci, ale to potřebuji pro vás, takže asi půjdu vyrábět pro vás. Tohle mě nezajímá, tohle dává jenom zbraně. Takže já půjdu vyrábět pro vás, o to pokusí pátek aspoň. Takže na jistotu jsem vyrobil tady střechu o dvě úrovně. A pátek bude házet na výrobu. On to vyrobil a nic se mu nestalo, zázrak. Takže pátek úspěšně vyrábí pro vás. To jsem nečekal. A to je konec akcí. Asi. Takže vemu si všechno, co mám po kapsách. Pro vás mám. A jdu na počasí. Tady jeden déšť už je a uvidíme, kolik jich tam... No, hlavně tam není sníh, já nemám dřevo, který bych musel zahodit potom. Prosím, ať tam aspoň není sníh. Dva deště zase. Takže tři deště. Já mám dvě střechy. Takže to je jako jeden déšť. A jeden déšť znamená zahodit. Dřevo a jídlo. Jídlo můžu zahodit. Já furt chci zázvat někam jinam. A dřevo nemám, takže dostanu zranění. Přelez jsem tuhle značku, takže morálka jde dolů. To mi nevadí. A tím je to vyřešený, tohle jde pryč. Tak to nebylo zase tak zákeřný. Díky té střeše, kdybych ji neměl, tak to by byla vražda. No. A tady je zase ta nevýhoda, že já tady všude okolo mám jenom jednu surovinu. Kdyby tady byla někde, kde jsou dvě, tak bych tam buď bych se tam mohl přesunout, ale to by bylo jedno, ale rozhodně na ten, tam, kde jsou dvě, bych dal tu zkratku a pak bych si každý kolo vybíral, co chci, jestli dřevo nebo jídlo. Podle toho, co by se mi hodilo. A takhle tady mám jenom jídlo. Což třeba teď, ještě když tam nejsou děti, bych si třeba nevybral. Třeba bych si vybral dřevo. No možná stejně bych si ho nevybral. Ale jo, vybral, že bych měl dvě, mohl bych postavit další střechu, ale to by zase stálo kolo, akci. No, jdu dál. Noc, najím se a další kolo. Z tohohle mraku se stane sněhovej. On je tady taky déšť, ale nebo jsou tady taky dva sněhy. Dám si tam to nejhorší, aby mě to potom neděsilo. Si na to zvyknu zatím. Tak co tady máme? Noční vití v džungli. Celou noc se z džungle ozývalo děsivé vití. Polož plus zvíře vedle balíčku lovu. Můžu to zahodit tím, že vybudu obranu před zvěří. To bude stát dvě úrovně zbraní. To ani nemůžu udělat. Jinak mi to zničí jednu palisádu. Aha, takže se mi potom bude hodit tohleto na plus dvě palisády, protože bych už zase neměl. Takže je to kniha. To je špatná úroda, takže poloviční úrodu budu mít. Položím tohleto vedle balíčku lovu. To asi bude o jedna zvyšovat sílu zvířete, ani nevím. No to je všechno.
Když jde tohle pryč, takže morálka jde dolů, teď už mi to vadí. A odhoď dvě karty vynálezů. Takže vynálezy, který jsem to říkal, že nebudu nikdy potřebovat. Tady ty cihly, nepotřebuje nic cihly, že jo? Jestli bych to zahodil, pak bych to nemohl vyrobit, to by bylo blbý. Cihly a asi ten hrnec, že jo? Nebo hráz, jsem říkal. Hráz mi ale při nejhorší může ještě vydělat dvě jídla, což by mě teoreticky mohlo zachránit. Hrnec. Není tady ještě něco, co nepotřebuji, jinýho není. Tak já zahodím asi hrnec. Nevím. Na hrnec nejsou potřeba žádný suroviny. Nevím. Ale tady stejně k tomu hrnci bych potřeboval něco. Tady je zrovna jídlo, že se můžu léčit, ale tady mám třeba ten jed. A nic, třeba to ani neseberu. Co bych do toho hrnce dal, kdežto tohle jenom vyrobím a hned to mám. Tak potom tady máme morálku, jde nahoru, dva žetony odhodlání. Produkce poloviční, musím si pamatovat. Takže já jsem tady měl 1, 2, 3, 4, polovina je 2. Takže co já chci, když mi tamhle padne sníh, tak potřebuju rozhodně dřevo a jídlo. Takže já si vemu dřevo, jídlo, klasicky. A akce. Takže já mám ten pro vás, takže teďka si chci vyrobit tohleto plus jídlo. Za chvíli je tam dítě. Vůbec. Radši tam nekoukat. Takže jídlo, jdu vyrábět. A zase asi na jistotu. Takhle to ale na jistotu nikdy nevyrobím, že jo? Já potřebuji vyrobit všechno tohleto. 5, 6, 7, 8, 9. 8, tohle už mám. A kdybych každý kolo vyráběl jednu věc, kolik mi zbývá? 7 kol. To by mi akorát vyšlo. A jednou mi to nevyjde, a co pak? Každý kolo musím vyrobit jednu věc. Což nejde. Já tamhle ještě potřebuji lopatu. To je navíc k těmhle. To nejde prostě, tohleto. Co po mně chtějí. Jsem si měl vzít toho tesaře, ten aspoň... Co tam má, se podívám. Jestli tam má přehození kostky nastavení. Pak by to mohlo jít. A voják, průzkumník, tesařka. Přehoď libovolnou hnědou kostku. Sakra, to jsem si měl vzít. A zase bych se nechránil před tamhle těma mrakama, no. No tak příště už vím, s kým budu hrát. Protože teďka to určitě asi nevyjde. Každý kolo něco vyrobit. A to musím ještě dvakrát. O bože, a nebo to zkusit takhle, jo. Já budu vyrábět lopatu pátkem, tady budu vyrábět tohle a ještě se jiným budu vyrábět třeba ten pytel. No. Bych potřeboval vyrobit střechu. By se hodilo teda. A tímhle bych mohl vyrobit třeba. Tady tohle bych mohl, ohradu zkusím, to by mi dávalo jídlo. Potřebuji zase tolik jídel teďka. Čím víc jídel, tím líp. Nebo bych mohl tady ten obranej vol, nemohl, nemám lopatu. Tak já zkusím tady to s tím jídlem, aspoň kdyby jedno vyšlo. Potřebuje to dřevo a pro vás mám, dřevo přidám. Takže takhle.
musím mít štěstí, jinak prostě, když budu mít smůlu, tak to v životě nevyrobím. A kdybych šel na jistotu, tak to taky v životě nevyrobím, protože to není jistota. Tady ty bych musel dělat stejně na náhodu. Pátek za chvíli umře. Dobře. Takže pátek jde vyrábět lopatu. To se mu nepovede. To je takový složitý nástroj. To on nemůže zvládnout. Zvládnul to. Zvládnul to, dostal zranění. To si děláte srandu. On umřel. Ježíši, teď když mi to začalo jít. Tak může takhle rychle umřít, jo. Ach jo, tak to jsem nečekal teda. To je blbý. A to takhle nemuselo dopadnout. Já tady mám totiž uzdrav dvě zranění. A tím můžu léčit i jiný. Takže kdybych tohle předtím udělal, tak on nemusel umřít. To jsem nečekal, že můžu padnout takhle dvě zranění. Jsem myslel, že mám ještě rezervu. Tak to byla chyba. No takže pátek, chudák. Ale vyrobil to. To je zajímavé, že i když tady při tom stavění umře, to jsem si ještě předhrou čet, takže to vyrobí. Ale kdyby umřel při lovu, tak lov neulovil. Takže tohle vyrobil. Ale už nežije. Kdyby měl aspoň dvě odhodlání, že by mohl odhodit dvě a jednou přehodit libovolnou akční kostku. No, jenže neměl. Tak to je zrada tohleto. Musím příště dávat pozor na to, že může umřít. Že může dostat dvě zranění na jednou. Sakra. No takže teďka řekněme třeba tu ohradu. Ono je to jedno. Úspěch. Vyrobil jsem to, dostal jsem zranění a ještě se tam něco dělo. Vichřice. Vichřice zmítá táborem a pohazuje věcmi. Minus jedna palisáda. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí a když tam přijde, tábor zarostl křovinami. Přidá mi to palisádu. Pokud máte ukryt. Takže to mi zase vrátí. Takže vlastně mi to nic moc nedělá. Sebere mi to palisádu. Zamíchám to sem a až to tam přijde, tak mi to zase dá. Horší by bylo, kdybych ji neměl, tak by mě to stálo zranění. No. Tak ještě třikrát. Raz, dva, nedívám se. Tři. Škoda, mohlo to být jen nahoře. Takže to bylo toto, ohrada. Dřevo jsem utratil, vracím se. A ještě jednou, tentokrát tenatu, pořád nevím, co to je. Jo, to je myslím taková nějaká past na králíka, no, na zajíce. Taková ta bedna s klackem, jako ní podtrhne a přiklopí ho to. Úspěch. Ježi, já jsem stavitel a ani se mi nic nestalo. Takže to taky postaveno, akorát ten pátek zařval. Čemu se dalo zabránit? Jako když je ta hra na mě zlá, tak ještě to chápu. Ale když to tomuhle se mohl zabránit, tak to je škoda. Takže všechno si vemu. Tenata. No jo, není to sice krabice, ale je to něco podobného. Voko. Nadílek s táborem plus jedna. Plus jedna jídla. Máme jídlo. Plus jedno dřevo, plus jedno jídlo. Stávám takhle tematicky k tomu. K rybě a ke dřevu. Další věc. Ohrada. Pomocí černého žetonu zakryj na libovolném dílku jídlo. Na libovolném dílku jídlo. To můžu jenom tady. Málem byla krize. A polož plus jedna jídlo, kde je tábor.
sakra, to bude jídla. Takže to je ohrada. A lopata. Tak lopata je lopata. No. Už se těším na produkci. A já nemám dřevo. To bude špatný. Počasí. Teď bude kuchař kuchtit. To je mi jasný. Počasí. Jeden. Aspoň, že je tam jeden. Jeden sněhovej. To znamená, že já vyrobím kořálku za tři. A změním jeden sněhovej na jeden dešťovej. To tady ani není. Takže řekněme, že je to jeden dešťovej. A jeden dešťovej je pohodička, protože mám dvě střechy, takže nic. To jsem vyřešil. A jdeme na další den. Pořád je tam... Nejdem na další den. Jdeme na noc. Tam se najím. A jdeme na další den. Ta noc je nám nějaká hodná. Jsem zvyklý, že mě to furt vraždí. A já jak mám ten úkryt a ještě střechu, tak se mi nic neděje. Událost. Já nechci. Prčic. Teď už se mi dít bude. Dým na obzoru. Velká část ostrova hoří. Je-li to možné, zakryj louku na libovolném dílku pomocí žetonu. Považuj terén za neprozkoumaný. A potom to můžu hasit. To chce jenom člověka. A když to půjde pryč, tak to udělá to samý, co teď. Takže za prvý budu mít poloviční produkci, tak jsem se těšil zbytečně. Za druhý, je-li to možný, zakryj trávu. Potřebuji na něco trávu? Naštěstí už ne, už jsem to vyrobil. Fuj, to jsem si oddychl. Tak aspoň něco. Takže trávu. Je to teda neprozkoumaný. Když to půjde pryč, mám udělat to samý, ale pokud je to možné, je-li to možné, takže ono to možný není. Jo, ono je ještě tráva tady, jo. Považuj za neprozkoumaný. To mi jako chcete říct, že tady ten žeton mi přestane fungovat? No si jo, když to bude neprozkoumaný. To je zajímavý. Tak toho se budu muset nějak zbavit. To mi zase sebere akci. A tady to, když jde pryč, polož sníh na pole počasí. No, tak. Tohle budu muset teďka řešit. Takže místo toho, abych zase tady pracoval na výhře, tak zase budu řešit tohle. Tam už se chystá dítě. Takže to máme morálku nahoru, tentokrát se vyléčím. Ano, vyléčím se. Produkce poloviční, normálně bych měl 3 jídla. 4 jídla bych měl. A 2 dřeva. Takže 6. A teďka mám 3 věci, takže 3 si vyberu. Co já si vyberu 3? Potřebuji jedno jídlo. Když tady bude hodně, tady můžou být 3 sněhy. To znamená vyhodit 3 dřeva. Takže já si vezmu 2 dřeva a jedno jídlo. 2 dřeva a jedno jídlo. To byla produkce. Snad mi to jídlo někdo nesežere, ještě než tam dojdu, než ho budu potřebovat. Akce, co tady s tím? Tady je minus 1 palisáda, to jsem měl vymyšlený, že mi nevadí. A teď mi to vadí, protože by mi to dalo jedno zranění. To nechci. Ale rozhodně nechci tohle, to by mi vzalo tamhle to pracně vyrobené jídlo, které mi to tam dodává.
Takže já asi zahodím tohleto jenom. Tohle tady ještě počká. Takže jednoho člověka musím investovat sem. A pak jdu zase stavět. Takže co já jsem to tady chtěl jako další. Teď už mám lopatu. Obranej val, hele, to by mě mohlo zachránit. Ale tohle stejně potřebuji pryč. Ale ještě by to mohlo počkat do dalšího kola. Ale tohle nebude 100%. Moment, to musím promyslet. Kdybych to udělal totiž takhle. Ne. Kdybych dal oba sem, tak je jistý, že to vyrobím, tohle by mi nevadilo. Ale tohle by mi potom vadilo. Takže já to radši, tohle to radši zruším, jídlo je důležité. A pak půjdu ještě stavět tohle. Já nevím, jo, dřevo mám, ale to zase stojí dřevo do prčíce, já potřebuji dřevo na sníh. Sníh tam potom zase nebude. Takže já asi vyrobím něco jiného, nebo se pokusím. Nůž. Nůž bych mohl zkusit. Nebo co by mi, nůž mě teďka k ničemu nepomůže. Je tady něco, co mi k ničemu pomůže, pytel, ne. Tohle by mi, to zase potřebuje dřevo. To prčic. No takže já nakonec vyrobím ten nůž. No ten mi nezebere aspoň dřevo. Tak takhle. Ale stejně asi nevyrobím. Aspoň zkusím. Tyhle dvě figurky, to je úplně na nic. Takže takhle. Takže tohle to jsem vyřešil. To jsem prostě hašení ohněvě. Uhasil jsem oheň. A získám jedno odhodlání. No to nic moc teda. Aspoň to nechtělo nic. Třeba dřevo, že bych to uhasil klackem nebo tak něco. No a teďka tady vyrábím nůž. Úspěch. Zranění. Úspěch a zranění. Takže nůž jsem vyrobil. To je všechno. Toto jsem toho moc neudělal. Plus jedna zbraň. Tak. A jdu na počasí. Tohle to ještě můžu použít, protože už tady není. Já jsem to tady schovával na toho. No jo, já jsem to mohl použít i tohle na pátka, aby měl víc těch žetonů odhodlání. On by mohl potom přehodit tu kostku aspoň. Zkusit. Je, to byla další šance, co jsem mohl využít. Chudák. Takže to dostanu 4 odhodlání. Ať to tady nepřekáží. Tohle to na tom bych musel plejtvat akci tady. No. To je nějaká zoufalost jenom potom. Na tom mi nezbývá, že to musím stavit jako blázen. Takže to počasí. No. Tak. Super. Úplně to nejhorší, takže 3. To jsem přesně nechtěl. No takže rozhodně já si tady zakuchařím a vyrobím si kuřelku. Zase změním jeden tenhle ten na dešťovej. No, to je celý, co jsem z toho mohl dělat. Co já tady můžu ještě získat jídlo. Šedou kostku nikdy nepřehodím. A uzdravit se. Snědněným jídla. No takže za každý sněhovej musím zahodit dřevo. Takže 2 dřeva zahazuju. A potom tady mám 3. Minus 2, takže 1. To znamená jedno jídlo a jedno dřevo zahodit. Dřevo nevykouzlím, takže za dřevo si dám zranění. Jídlo bych vykouzlit mohl. Tady ještě bych mohl vykuchařit, jsem chtěl říct. I když možná něco vykuchá. Že bych vykuchal
nějakou polívku, babičin recept. Zdraví dva s jedením jednoho jídla. Ale počkat. Protože já budu muset tady jíst, že jo? Takže... Ale něco bylo horší. Když nejím, tak jsou dvě zranění, jo. Takže je lepší nechat si tohleto. Já si to nemůžu nechat. Já bych si to normálně schoval na noc, abych mohl jíst. Ale nemůžu, protože když to mám, tak to musím odhodit. Nemůžu říct, dám si místo toho zranění. Takže já to musím odhodit. A tím jsem vyřešil počasí. A teďka je noc. A já musím jíst a nemám co jíst. A to bych dostal dvě zranění, kdybych nejedl. Takže já si tady zavařím. Za tři získám jedno jídlo. Takový drahý. Tak jo, zahodím tři, získám jedno jídlo a hned ho sním. Takže tyhle dvě akce jsem použil. Ne, tyhle dvě. Tyhle dvě. A teďka v novém kole už je můžu použít zase. Takže ani neoznačuju, když je používám tady takhle na konci. No, to je konec kola, takže já můžu jít na další. Tady se mi narodilo dítě. A kde pak máme to dítě? Tady to někde bylo. Špatná úrada. Děti. Narodí nové dítě, položte modrý žeton vedle žetonu tábora. Ne, to dělat nebudu. To jsem dělal minule a pak jsem na to zapomněl, protože tam to vůbec není vidět. Během fáze noci musíte jíst o jedno jídlo navíc za každý dítě. Pokud ne, konec hry. A jídlo se dělá tady, takže to dítě si dám sem, abych to viděl. Tak, takže událost. Ostrov se bouří proti vám. Každým dnem se utvrzujete v přesvědčení, že pověsti o prokletém ostrově nebyly vůbec přehnané. Aha, super. Takže jsou tady dvě knížky. To mám jako udělat dvakrát poloviční úrodu? To v návodu určitě nebude popsaný, co se má dít. Kdyby to bylo... Nevím. Můžu tam dát jednoho člověka, ten to zruší za jedno odhodlání, jinak zase bude poloviční úroda. No tak to vyřeším až za chvíli. Takže teďka si jdu ještě sem takhle morálka. Já se vyléčím. Nevím, jestli je to úplně výhodnější, než něco tady ukuchtit potom. A tím se... je to výhodnější, zdá se mi. Tak a teďka jdu na tu produkci. Takže jsou tady dvě knihy. Takže dvakrát poloviční úroda. Znamená to opravdu dvakrát poloviční, jako nejdřív půl a potom zase půl. Stojí půlky. A to se nedozvíme. Z pravidel se to nedozvíme, takže to musím vymyslet. Asi jo. No to je zase karta, která může úplně pohřbít hru. Možná mi ji pohřbí teď. Ne, nepohřbí. Ale když tady máte málo surovin a najednou s tím nemůžete vůbec počítat. Já jsem ještě neměl plný zisk z produkce nikdy. A jdou sem zvířata. Kamže jdou? Nevím, kam chodí zvířata do počasí. Jo, do počasí. A minus jedna jídlo. Mhm. Takže já jsem asi skončil. A teď minus jídlo. Tady ani není takový, že to, co po mně furt chtějí. No tak já nevím. Co... Tady jenom plus jídlo. A já si myslím, že jsem skončil, protože... Vypadá to následovně.
produkce, takže já bych měl raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest věcí. Polovina je tři a další polovina je jedna. Že jednu věc bych se všeho měl. Ze šesti jednu věc. Se mi nějak nezdá. Nějak tohle asi nevymyslím. Jedna věc. Tak to teda nevím. Znovu vyhodnoťte na kartě scénáře. Špatná úroda. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu celkového počtu produkovaných surovin. Polovinu celkového počtu. Kdybych to bral doslova, tak polovina celkového počtu je pořád stejná. Ať to udělám 10x za sebou, tak je to furt polovina z celkového počtu. Ale jestli ten celkový počet znamená výsledek toho prvního sčítání, tak to by bylo jedna. Teď baborať. Když nechci podvádět, a kdybych si to takhle vysvětlil, tak bych měl tři věci. No, takže vezmeme to logicky. Teďka to nikam hledat nepůjdu. Možná to ani nikde vysvětlený nebude. Třeba na to nikdo v životě nenarazil. Když je to šestý scénář, to tak moc lidi nehrajou. Takže to nemůžu zjistit. Můžu jedině udělat dvě věci. Buď to udělat lehčí a vzít to doslova a vymluvit se na to, že je to z celkovýho počtu a tím celkovým se počítá prostě těch šest. A nebo, že je to prostě dvakrát tak zlý, jak je to zamýšlený. A bude to zkrátka jedna, ale takhle to stejně podle mě ani nedomysleli. Takže já si budu se vybrat tu jedničku, no, to je pěkný. Takže já dostanu jedno jídlo. Místo šesti věcí jedno jídlo, to je dobrý kšeft. Produkce. Tak. Tady to, když půjde pryč, tak mě to přizabije. Já se toho můžu zbavit. Kdyby aspoň tady na ty věci šel používat ten pes. Ale on nejde. Kdyby jich nepřišel, tak blbě od toho pátka. Sakra, to byla blbost. Musím si zapamatovat, že jakmile má už dva ubráno, tak už je smrtelně nebezpečný. Nebo ohrožený. Nebezpečný ne. Takže, co já tady s tím budu dělat? Ochrana před věří. By mě zranilo. Když nemůžu splnit požadavek, tak se doufám dává zranění jedna, že jo? Doufám, že si to tady zase nedělám nějaký lehčí. Pokud nelze, jedno zranění, jo, to bude stejný. Lovem můžete získat od 2 do 5 jídel, anebo od 0 do 2 kůží. To jsem taky nevěděl. Porážka, když jedna z hráčských postav zemře, což tady jsem sám, takže to je jasný. Nebo když skončí poslední kolo a hráči nesplnili všechny podmínky scénáře. Takže já se toho asi chci zbavit. Protože tohle mě tady bude vraždit. Prčic. Nebo že bych honem rychle vyhrál. Kdybych 2, 2, 2, 3 kola. A musel bych mít všude úspěch, to už se nedá. To už se nedá, ani kdyby to na mě bylo hodný, ten ostrov. Tak já myslím, že už se to nedá vyhrát. Takže já, co já budu dělat? Já si musím nechat dát to zranění, asi no. Musím. Protože já nemůžu ani postavit ten obranný vál, který by mi přidal ty dvě palisády, takže by mi to nic neudělalo. Protože nemám dřevo.
Já mu taky nevyrobím, protože nemám dřevo. Pytel můžu vyrobit, tam je k ničemu, jenomže splním další kus úkolu. Takže já zkusím vyrobit pytel, kůže se tady plandá zbytečně. A nůž už mám, takže nevyrobím nic, protože všechno ostatní potřebuje dřevo. To je super. Co teď? Že bych se šel tady uspořádat z Biblí. A nebo tady, to je blbý, když mám Bibli, to by mi dalo jenom srdíčko, tam mi to dá srdíčko ještě 3 odhodlání, takže já tady budu dělat takovouhle blbost. Ani tu hráz nevyrobím, to taky chce dřevo, všechno chce dřevo. Tak buď udělám tohle, nebo teda můžu investovat člověka sem, což asi udělám teda, když ho už musím dát někam jinam než nastavení. Nebo bych to mohl vyrobit na jistotu, ale já dám sem. Poloviční úroda, zase to už nechci nikdy vidět a určitě mi to tam ještě přijde normálně. Tak asi takhle, no. Takže tohle to jsem odstranil. Dostanu za to jedno odhodlání. A tady budu házet kostkama. Zatím se mi docela dařilo, takže teďka už skončí moje daření. Přesně jak jsem řekl. Dostanu 2 odhodlání a nic. Aspoň mě to nezranilo. Musím na to koukat pozitivně. Kůži si vemu zase do bedny. A můžu pokračovat na počasí. Tady si hodíme touhle zajímavou kostkou. To bude ještě sranda. To ani nevím. Radši jsem se nedíval, co mě tam čeká. Aha. A jedno. Takže. Tohleto mi sežralo to jídlo. To tam vlastně můžu nechat, to bude jenom zvyšovat. Takže tohleto mi sebralo. Já tam dám asi ten plus, aby to bylo jasný. Sice to má být mínus, ale dobře. Tak víme, že tady to nic dobrýho nedělá. Takže to mi sežralo jídlo. Vyřešeno. Tohleto, co to dělá? Snižte úroveň palisády o 1. Já myslím, že to srdce, on je to palisáda prasklá. Nemůžu, takže dostanu zranění. Tohle by to řešilo. Jeden sněhový mrak. Já zase použiju kořálku. To by neměl být kuchař, ale ochlasta, protože furt vyrábí jenom kořálku. Změním to na dešťovej a ten mi nic neudělá. No, čekal jsem to horší teda. Ne, já jsem prohrál. Ale to nešlo. Ne, neprohrál. Ještě žiju. Jsem myslel, že protože tady je to dítě, který bych si samozřejmě nevšiml už, kdybych ho měl tady. Ale teď jsem si ho všiml. To dítě chce jíst. A já nemám co, ale kuchař, kdyby to byl tesař, tak už jsem skončil. Ale kuchař může zakuchtit. Zase 3 získám 1 jídlo. No, ale to už dokuchtil. Už tak odhodlaný najednou není. Tak. Polévka z hřebíků, dám to dítěti, to se nají. A žije. A ještě hraju. Fuj. Už jsem myslel, že je po mně. No hele, tady se dějou špatné věci. Zpátky. Tady už neměl být sníh, tady mělo být tohleto. Tady mělo jenom pršet. Takže tady, no močka, tady mohl být taky sníh. No tak dobře, hodím znova. Jsem vyřešil sníh. Takže spadly tyhle ty 2 deště. Místo sněhu. Takže já jsem zbytečně vařil. Takže já si vrátím věci za to vaření. To jsou tyhle ty 3 odhodlání. Takže já jsem nevařil kořálku tentokrát. Jenom hřebíky pro dítě. A 2 střechy mám, takže to mi nevadí. Takže jsem na tom ještě líp. Dobrý. No, tak teďka jdu teda na další den. Tam je všechno stejný, že jo? Prší, zvířata a minus jídlo.
Jo. Tak ještě, že ten kuchař mi zachraňuje to dítě. Jestli tam teďka zase bude ta knížka, a nebo něco mi sníží tu produkci, já už chci tohle všechno nabagrovat. Vylovená oblast. Dravá zvěř již oblast vyčistila. Bude těžké najít něco k snědku. V tomto kole nezískáváte ve fázi produkce žádné jídlo. Jako bych to neříkal, zrovna když tady mám děti. Bohatý lov. Můžu to zrušit, když tam dám člověka, mám dvě zbraně, což mám. Nebo zbraně na úrovni 2. A získám dvě jídla. To je super, ale žere to člověka. Když to jde pryč, nic se neděje. Něco. A otazník šedivej, ten stejně nepoužívám, ten je na sběr. Tak. Já se radši vyléčím, když by se mi to hodilo, ale radši. Se budu aspoň já udržovat naživu, když už ne dítě. A tady bude další. Se nedá s těma kartama. Já to tady mám zařízený, abych je uživil. Oni mi to furt berou. Tak. Produkce. Žádný jídlo nedostanu. Takže dostanu jedno dřevo, druhý dřevo a tady si vyberu. Nevyberu tady jenom ryba, takže dostanu dvě dřeva. Z toho zblázním. Akce. Kolik zbývá kol? Tohle, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, pět. Kdybych v každém něco vyrobil, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak to neudělám. Takže nemůžu na jistotu. Což bych stejně asi nepřežil, i kdybych tam chodil na jistotu, i kdyby byly čtyři. Nebo pět věcí. A ono je šest. Ale mám teďka dřevo. Takže teďka chci vyrobit jámu, abych si házel a mohl možná dostat nějaké jídlo. To by mě mohlo někdy zachránit. A obranej vál, což by mi dalo tamhle ty dvě palisády, které sice teďka nepotřebuju, ale jak tam bude zase něco, že mi něco tady to bere palisádu, tak mi to pak vraždí. Navíc nevím, jestli mi tam ještě přijde ta karta, která mi má vrátit tu palisádu. A ji potřebuji aspoň na jedničce, abych vyhrál. Takže tohle jsem naplánoval. Takže jdu stavět za tady toho. Úspěch, ani se mi nestalo, paráda. Takže postavil jsem jámu. Spíš vykopal, než postavil. A obranej vál. Postavil, ani se mi nestalo. O, to začínám být stavitel. Ten pátek by tady mohl udělat takový práce. Tak dobrý, takže já si to takhle přesunu. Obranný vál plus dvě palisády. Raz, dva. Jáma. Má to napsaný z obou stran, tak je to dobrý. Zajímavý obrázek. Jáma s takovýma bodákama. Moc jako jáma to teda nevypadá, ale dobře. Že tyhle ty obrázky na druhé straně většinou nevidím. Ve fázi produkce hoďte tuhle kostkou. Produkce. Škoda, že to nebude teď. A když padne tady to, počkat, to není tahle kostka. Hnědou kostkou, aha, hnědá. A kolik má srdcí, prasklý srdce, když padne? 4. To docela jde. Tak dostanu dvě jídla. Dobrý, dobrý. Tak teďka jdu zase tady na to. Počasí. Hodíme si kostkama.
Minus jídlo, super. Nic a tohle, takže to je oboje nic, protože se vyruší, mrak jde. Mám ještě rezervu. A tohle to jídlo, to je blbý, to nemám. A když v počasí nemám jídlo, je to tady vůbec. Odhoďte jedno jídlo. A když ho nemám, tak jedno zranění, protože to není ta noc. No. Takže tohle je to hodnější naštěstí. No. Aspoň jedna hodnější věc. Takže dostanu jedno zranění. A teď je noc. Tak a tady jídlo nemám, takže dostanu dvě zranění. To už není dobrý, raz, dva. Přešel jsem značku, takže morálka dolů. To mi nevadí. Ale dítě potřebuje jíst. Tomu musím uvařit hřebíky zase. Stojí tři. Sakra, už příště nebudu moc vařit. A to jsem vyrobil jedno jídlo. Takže dítě jí. Pohodě. Tak, můžu jít na další kolo. Narodilo se druhý dítě. Už zase je zima. Tak hezky se mi líbily ty dešťový mraky. A minus dvě jídla. No, já mám takový dojem. Že to dělám blbě. Já to hraju zbytečně. Pane bože. Já to hraju zbytečně zle. To minus jídlo je za to dítě. To není ještě navíc. To jsem vůbec nemusel dělat. Ježíši Kriste. Tady je to už. To je ono. Já jsem to dal ještě sem. V fázi noci. No. Takže já jsem se okrat. Takže o co jsem se okrat? Teďka to musím vyvěštit a navrátit. Teďka jsem v noci nejet. To bych nejet stejně. Ale já jsem tady vařil pro dítě. Zbytečně jsem pro dítě vařil. Počkat. A já jsem to jídlo neměl. Nezískávám žádný jídlo. Aha, tak já jsem zbytečně pro dítě nevařil. Takže v tomhle kole. Teď jsem si dal ale dvě zranění. Že jsem neměl jídlo. Tak to ne. Tak, takže to jsem napravil. Počkat. Počkat. Já už nevím, jak to bylo. Já jsem přišel sem, tady jsem měl zaplatit jídlo, to jsem neměl, takže jsem si dal jedno zranění. A to jsem neměl dělat. Takhle jsem to měl, takže o jedno zpátky. Tohle platí. Jo. Jinak to bylo stejný, takže to bylo jenom tohle jedno jídlo. Dobrý. A v minulém kole Tam jsem dítěti vařil hřebíky, to si pamatuju. A to jídlo jsem taky asi neměl. To jsem rozhodně... Počkat, tam jsem jedno jídlo měl, že jo? Já už nevím, sakra. No rozhodně jedno zranění bych si měl dát nahoru. Protože to jídlo jsem dal dítěti. Dítěti jsem vařil hřebíky, to ne. Ale to jídlo jsem tady. Jsem měl to jedno jídlo. To byla ta jedna produkce, co jsem měl za celou dobu. Ale to bylo asi ještě předtím, ne? Sakra, už nevím. No to je jedno. No udělám to takhle. No, to bude asi v pohodě. Ještě přemýšlím. Když jsem měl jídlo teda. Tady jsem měl jídlo. Že ho mám zahodit a to jsem neměl. Takže já jsem ho zahodil, to si pamatuju. Takže to jsem zahazovat neměl. Což znamená, že bych ho měl pro jídlo a nemusel bych vařit. Takže žádný takový. Tohle má být takhle.
a mám mít ještě 3 odhodlání, protože jsem dítěti nemusel vařit hřebíky, ale měl bych pro něj to jídlo. Takhle bych to viděl. Jo. A možná budu ještě trochu okradený, ale furt lepší než být v plusu. Nebo jako lepší než podvádět, i když neumyslně. Takže to byla, to je další den. A jdeme teda dál na událost. Otrava. Seděli jste, snědli jste jedovaté ovoce. Všichni se cítíte zle. Snad se vám podaří jed odstranit. Každý hráč utrží zranění. Zase je tam knížka. No nic. Pokud mám nůž a postavu, můžu to zrušit a získám ještě i úroveň zbraní. Když to jde pryč, utrží každý hráč zranění. Tak, minus palisáda, nevadí. Teďka jdu na morálku, vyléčím se radši. Produkce, mám poloviční produkci, takže to máme zase 3 jenom místo 6. Což je blbý. To je blbý, takže já si vemu dvě jídla, aby děti měly co jíst. A jeden strom, abych měl co pokoušet se stavět. I když já můžu stavět ten pytel, že jo. Takže já si vemu 3 jídla. Jenže tady je zase ten sníh. Budu muset doufat, že hodím déšť. No jo, no. Tak takhle. Takže, akce. Co budu dělat? Půjdu. Nic se neděje, když to jde pryč. Tady bych mohl získat 2 jídla. Moment. Tady můžu získat 2 jídla. Tak já to udělám jinak. Já si vemu... Počkat. Takže já si vemu 2 dřeva a 1 jídlo. Není to blbost. Budu muset zázvat 1 000 000 všeho. Tady dostanu 2. Budu mít 3. Něco padne, budu muset zázovat. A musí mi zbejt 2 jídla. Když tady padnou 2 sněhy, tak musím zahodit 2 dřeva. A potom už nic. Aha. Tak to zase není tak zlý tentokrát. Takže asi takhle to udělám. Doufám, že jsem se nějak nepřepočítal. Jestli mi ještě něco sní jídlo, tak nevím. Tak jeden člověk půjde sem. 2 úrovně zbraní mám. Jeden člověk. Bohatý lov udělám. To získám prostě 2 jídla. A tímhletím... Budu stavět, no, nevím, jestli jsem radši neměl o to víc stavět. Jsem možná měl. Ale příští kolo tady doufám, budu mít už nějakou produkci, takže příští kolo to bude lepší. Takže pytel jdu stavět. Tak, takže tohle to je vyřešeno. Získávám 2 jídla. A tady jdu stavět pytel. Úspěch, ale zranění. Morálka dolů.
Ten jsem postavil. To je vlastně všechno. Tak, během úspěšné akce sběru, kterou jsem ještě ani jednou neudělal a dělám ji v téhle hře úplně nejmín ze všech, získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. Ale ve finále se to může hodit. Třeba mě to ještě zachrání, že jo? Když uvidím, že zase nebudu mít žádnou produkci, tak můžu jít na sběr sebrat rybu. Akorát je tam otazník. Tak, ještě musím vyrobit 3 věci. Mám na to 3 kola. To není dobrý. To je o náhodě už. Sice ta náhoda hraje pro mě, protože je tady víc 4 úspěchy z 6. Víc úspěchů než neúspěchů. No, jenže to může spadnout blbě a to prostě nestihnu. Ale mohl bych na jistotu vlastně, jak to, že já jsem to nějak dohnal. Ne, ne, jo, mohl, to by ještě vyšlo. Ale, že by to vyšlo. No, uvidíme. Takže, tohle byly akce a teď je počasí. Tady to zase bude. To zase bude. Všechno mi to tady rozbilo. Sníh, jeden sníh. Tak hezky jsem to tady měl naaranžovaný. Přiletěl sníh a mám to v háji. No. Takže, jeden sníh, mohl bych ho změnit. Čekat moment. Jsem tady vyráběl pytel. Jo, kůži jsem za to měl zaplatit. To bych, za tohle musím zahodit dřevo. A pak mám střechu, takže to už mi nevadí. A nebo bych ho musel změnit na dešťovej. Pak bych neplatil nic. Otázka je, jestli já chci vyhodit 3 odhodlání a pak bych neměl na hřebíky pro dítě, kdyby bylo potřeba. To radši ne. Takže já radši zahodím to dřevo. Takže zahazuju dřevo za sněhovej a za jeden mrak mám vyšší střechu, takže už nic. Takže musím spát. Tady se všichni 3 najíme. Takže všechno v pohodě. A další kolo. Sníh, zvířata, 2 děti. Tak, nepřízeň počasí, pane bože, zase je tam ta knížka. Já se z toho zblázním. To už tam nemůže být tolik karet s těma knížkama. Těch je tam 6. Už snad musí být všechny. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Polož -1 na pole akce sběru surovin. -1. Má to vůbec smysl? Na pole akce sběru surovin. Kde je pole akce? Tohle jo. To jako navždy, nejenom na tohle kolo. Tehdy jsem si říkal, že by mě to mohlo zachránit, jo. Zabezpečení zdrojů. Když tam dám člověka s lopatou, získám odhodlání a vyberu 2 zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryju je, když to jde pryč, zakryju je pomocí černého žetonu. Jsou vyčerpány. To mi nevadí. Každý hráč utrží zranění. To už mi trošku vadí. Takže tady máme toto, já se zase vyléčím. Potom máme produkci, poloviční zase, špatná úroda. Takže máme 3, potřebuju 3 jídla. A potřebuju 2 dřeva. No, takže jedno jídlo můžu uvařit z hřebíků, takže já si vemu 2 jídla a jeden strom, jedno dřevo. Potom akce. Takže co tady s tím? Odhoď tuto kartu a získáš. Každý hráč utrží zranění.
jedno zranění. Tohle mi nevadí. Jedno zranění, já to asi přežiju. Já to radši přežiju. A teďka, když já půjdu sem, vyrobím 100... Ježi, má to chce dvě dřeva, tak tady to. Vyrobím to. Potom bude další kolo, vyrobím to. Potom bude další kolo, vyrobím to. Tak by to šlo. Já bych radši vyhrál hned, nebo co nejdřív, protože tady nechci ještě ty další dvě kola. To je třetí dítě, ježišmarja. Proč ten pátek nežije? Ten to tady mohl zkoušet. Já bych mohl jít vždycky na jistotu a on by mohl zkoušet. Do prčic, co s tím? No tak... Já to musím vzít na jistotu, protože kdybych to tady dělal na náhodu, tak dvakrát, tak teďka hodím blbě. A jsem háj. Já musím na jistotu. Takže mám dvě dřeva, mohl bych vyrobit tady, to by mi dalo figurku na sběr. Taky není úplně blbý. To je lepší než, tak já půjdu sem. Ten vor zkusím vyrobit, nebo zkusím, najistotu ho vyrábím. Takže to je vlastně všechno, co můžu dělat, takže to rovnou vyrobím. Vor. Stojí to dvě dřeva. Tak. A mám tady zelenou nebo šedivou figurku. Já si tam dám jenom šedivou, protože zelenou nebudu používat stejně. To je průzkum. No a takže teďka je počasí. Tak teď na ty červený už dlouho nic nepadlo, takže teď to padne. Nepadne. A dva deště, no to je krásný počasí. To se mi nic neděje, mám dvojitou střechu. Tak potom je noc, potřebuju tři jídla, mám jenom dvě. To dám dětem. A já buď budu hladovět, to by se mi nelíbilo, to by byly dvě zranění. Takže já si uvařím hřebíky. Tak a jsem v pohodě. Můžeme jít na další den, to je třetí dítě. Ježišmarja, tak když na to nemám, tak si nedělám děti, ne. Jak to tady vypadá, déšť, aspoň, že je lepší počasí. A potom, ale už sníh už tady nebude. No, stačí to dítě, to vydá za sníh. Takže další událost. No já se k té palisádě, má tu vůbec jinou tu kartu. Samozřejmě na konci, k tomu se nedostanu. Takže bych to teďka potřeboval, ale určitě začnu. Tak, ledový déšť. Všechno je mokré a studené, postrádáte slunce. Polož déšť na pole počasí. Jsem zvyklý na sníh, nějaký déšť mě nemůže rozházet. Tak, můžu udělat závlahu. Závlahu, jo. A budu ještě něco zalejovat, když už tam je ledový déšť. Potřebuji lopatu a člověka, získám odhodlání. Jinak, když to půjde pryč, tak tam bude znova přijde déšť. Tak. Každý hráč utrší zranění. Já tady chodím furt přes tu značku, snižuju si morálku, ale to nevadí, protože příště si ji vždycky zase zvýším. Tak. To je... Tohle tady to mi nebude vadit. Tohle taky není úplně smrtelný. Takže morálka, zase si takhle zvýším. Zase se vyléčím. Už nemám ty tři, já bych potřeboval ještě jedno odhodlání, co kraj někde získat. Produkce, konečně mám plnou produkci, můžu si nazbírat všechno, sice se mi, co to tady psali, postrádám slunce. Ale všechno nazbírám znova. 3, 4 jo, jídla. 4 jídla a dva stromy. 1, 2, 3 4 jídla a 2 stromy.
celkem 6 věcí. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva. No. Zázrak. Akce. Takže teď já musím zase stavět. Zastavím na jistotu třeba tady to, co potřebuje nůž, oštěp budu vyrábět. Potřebuje to jedno dřevo. No, to je všechno. Já už se tady k ničemu jinému nedostanu. Takže jsem vyrobil oštěp z jednou klacku. Dám to tam, hotovo. Přidá mi to tři zbraně. Tři úrovně, raz, dva, tři. Teď bych si mohl jít na lov. A jdu dál. Počasí. Tady zase nic. Kolik je tam niců? Jenom dva. Nějaký štěstí. A dva deště, takže celkem tři deště. To se mi nelíbí. Já mám střechu jenom na dvou. Takže to musím zahodit jídlo a dřevo. To je pěkný teda. Naštěstí děti budou mít co jíst a já budu v ohladu. Co se dá dělat? Takže noc, děti sežerou všechno jídlo. A já si ani nemůžu uvařit hřebíky, protože nemám odhodlání na to. Takže já dostanu dvě zranění. Raz, dva. Morálka dolů. Další kolo, to je úplně stejný, jo. Nepřehlíd jsem něco, vypadá to, že bych mohl vyhrát. Teď mě tady spraží tohleto. Ne, to už mě... Jo, to mě může spražit. Sakra. Jestli mi to sem dá plus jedna člověk na stavby, na stavění nebo něco takového. A já to pak nehodím. Tak je po mně. Rozvodněná řeka. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož otazník na akci průzkumu. Tam už je. Šedivej tam je taky. Můžu udělat odvodnění člověka se dřevem nebo lopatou. Získám za to dvě odhodlání a když to půjde pryč, odhoď všechny suroviny. V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Ani ne dvě poloviny, ale rovnou žádný. Ještě bych mohl potom na nějaký kartě připlatit, ne? Takže tohle jde pryč. Vyber dva zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryj je. Jsou vyčerpány. Sousedící. Sakra, to jsem moc nedomyslel. Jedna. Já jsem bral za zdroj i toho. To zvíře. Ajajajajaj, takže já mám vojídlo míň. Ale to už mi nevadí, protože produkce. To mi vadí. Teď je produkce. Ale k jídlu už se nedostanu. Snad. Tady se radši vyléčím. Nebo si vemu to odhodlání, abych si mohl vařit. Řekl bych, že je to jedno. Tohle už jde pryč, abych tady zbytečně pršel. Já se vyléčím. Produkce. Bohužel teďka tady to už s tou zkratkou je vyčerpaný, takže já už mám jenom tři jídla. A dva stromy. Akce, takže já jdu vyrobit prak. Vyžaduje jedno dřevo. Na jistotu, takže jsem ho vyrobil. Hotovo. Přidá mi dvě úrovně zbraní. 6, 7. A já to mám.
Jestli jsem na něco nezapomněl, tak to mám. Podíváme se cíl scénáře. Postavit úkryt mám tady, nebo tady, střechu, palisádu a zbraně, alespoň na úrovni 1. Já to mám střechu na 2, zbraně na 7 dokonce. No, to by se lovilo. A vyrobte 9 náhodných vybavení, které si doberete na začátku hry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vyrobený. Zázrak normálně. Tolik věcí vyrobených. Takže já jsem vyhrál. No tak to jsem teda nečekal. Jako ze začátku se mi to docela zdálo, že by to nemuselo být tak špatný. Pak když mi umřel ten pátek, tak to jsem si říkal, tak to je v háji. To je ztracená akce každý kolo. Takže to je úplně nemožný. Potom, když začaly ty žádný produkce, nebo poloviční, dvakrát poloviční produkce, furt za sebou, teď už tam určitě žádný nejsou. O dvě karty, samozřejmě, že tam není. Jsem všechno vybral. Tak to jsem si říkal, že nepřežijou ty děti. A nakonec nějakým záhadným způsobem, tady jsem se ještě okradal o to jídlo. Mám dojem, že jsem zůstal ještě někde trošku okradený, ale nevím. A tady jsem si ještě nevšiml, že v případě nějaký nouze teďka ke konci hry, na začátku jsem na to samozřejmě koukal, že jsem mohl nějaký to jídlo rozmnožit, ale nemohl, že jo, já jsem tady každý kolo už teďka ke konci musel stavět. A stejně to bylo o náhodě, protože jak jsem tady byl v situaci, že kdybych to dělal už od začátku, tak mi to nevídou ty kola, tak jsem musel prostě dva lidi a dva. A házet kostkama a tam mi padaly ty úspěchy, takže díky tomu jsem to vyhrál. Ale kdyby mi tam ty úspěchy párkrát nepadly, tak prostě to nebyla šance. Takže super. Takže tohle jsem teda opravdu nečekal, že to dohraju na podruhý. Takže dobrý. S táborem jsem se ani nemusel nikam posouvat. Sice to tady nebylo takový úplně nejlepší, ale ta zkratka a tady ty plusy, co jsem si tam naházel a jeden jsem dostal za nějaký to dobrodružství nebo za co, tak to bylo dobrý. Takže fajn, takže příště se můžu podívat na další 7. scénář.